Ale je to tu hezký. Takovej klid a mír. Jak dlouho jsi říkala, že tady nikdo nežije? Neříkala. Tvých bab se musela slušně jebat, co? No ale v ostatních pokojích prý nestraší. Tak si to užij. Co je tohle za papíry? Dopisy po pravopičce. Milý Karle, vrátila jsem se k jezeru. Ta věc mě nepustí. Nikdy. Včera u jezera jsem měla pocit, jako kdyby tam se mnou někdo byl. A proč prostě neodjedem? Segra.